vás u dalšího videjka a dneska tady další videjko z Venmaky Craftu zpátky. Ahoj. A dneska to bude takový docela zajímavý videjko, protože celou dobu po nás chcete jednu věc, aby jsme si dodělali barák. A dneska doufejme, bude konečně ten den, kdy si konečně doděláme nějak barák, že si ho konečně nějak vylepšíme. Doděláme. Ano, budeme tam mít konečně nějaký nábytek. Takže doufejme v to. Jestli se nám to podaří, já v tom budu taky doufat. Nicméně, máme tady zároveň i potom nějaký další ještě ty, máme tady další potom plány, co potom budeme chtít dělat, ale to je na hodně dlouho, protože na to určitě ještě potřebujeme mít víc peněz, třeba například na jednu věc, kterou jsem dneska zjistil, že kam se třeba můžeme dokonce i někam dostat. Ano, je tady jiná dimenze. Zjistil jsem to dneska a... O ničem jiném nemluví. Jo. Jenom jak to říct, prostě potřebujeme na to jednu věc, která je za 100 000 a prodává to ta babka tam v tom kafe a nechce nám to dát a nejde to ani vykraftit, strašně mě to štve. No, nebudem to řešit. Maki, ty jsi mi říkala, že si prej tady Jitko dostala hrušky, kde seš? Lidi, jak jsme v minulém díle na tom průzkumu dostali ty willow stromy nebo tak, tak já jsem si dva zasadila, samozřejmě jsem si taky skácela a mám hrušky z nich. Ukáž mi to. To je jako náhoda, že z toho prostě vypadly hrušky. Ukáž to. O, a kolik to dává? Nevím, ale nežer mě. Docela dost? No 2,5 to dává. No, nežer mě. To je na horší časy. Maki? No. Koukej. Nežer mě. Já nemůžu, mám plno. Nevadí. Škoda. No, dobře. Jak si jak můžete všimnout, už máme konečně podzim. Ano. I zasazíno už máme. Ano. Takovou... A konečně prší. Jo, takže v podstatě se o to nemusíme starat. A jakoby to bylo takový jednodušší, no. A ty můžu jako zalejt tyhle ty, že jo. Aby se jako neřeklo. Šup, nice. No a dneska se do toho teda vrhneme. Takže první věc, co se vám dáje potřebujeme, je takovej deco bench. Běž se vyspat. Jo, a musím si jít vyspat. Takže ještě ten deco bench kupovat nebudem. Tak máme tady nový den, vyrostlo nám něco nebo ne? Nevypadá to na to? Nevadí, teď teprve jsem to zasadila. Nevadí. No, máme tady docela dost těch lilků, takže to bude docela zajímavé, že budeme tentokrát sbírat samý lilky. Jo, všude fialava bude. Jo. No, nicméně, lidi, ještě samozřejmě předtím, než se do toho vrhneme, budeme moc rádi, když hoďte like, když tady bude třeba například, řekněme, já nevím, nějakých těch 800 lajků, jako vždycky, tak to bude vážně parádní. A určitě nám napište do komentářů, co byste třeba chtěli od nás vidět v té sérii, ještě nějaký nový, nějaký nápady, přece jenom byli bychom za to rádi, že jo? Takže tak. Teďko musíme počkat do 9.30, no ne, do 9 potřebujeme počkat, aby nám teda Juliv otevřel. Tak chvilku počkáme. A my bychom mohli teda nakupovat. Já tady teda ještě aspoň zaliju tady tyhle ty věci, které teda jsou pod těma blokama. Jo, tam neprší, no. To je právě docela naprt, no, jakože neprší, no. A tak, jako, je to lepší, že nemusíme zalívat všechno, že jo? Jo, to je pravda. To je daleko lepší. Tak, super, vezmu si vodičku. Maki tady bojuje se zombíkama. Já jsem si teďka říkala, tyjo, kde to slyším. Maki bojuje se zombíkama, takže to je takový na pohodu dneska. Máme takový krásný deštivý den. Jako na to, že celý léto nepršelo, tak už tam pátý den za sebou prší, lidi, jo. To je docela zajímavý. Jebčky. Počkej, už spapám tvoji hrušku, jo? Ne. Jednu jsem spapal. Ne. Jo. No. Tak jsem teďko spapal ještě ten, jak se to jmenuje? No, papám koláč. Tak. Máme 8.15, za chviličku nám otevře, musíme chviličku ještě počkat, ale tak když tam dojdu, tak to bude v tajku. Koupíme si deco bench, což je v podstatě takovej stůl, přes který bychom teda měli mít možnost kraftit nějaký teda dekorativní věci do baráku. Ať už to budou teda jenom nějaký třeba figurky, nebo by to měly být třeba i nějaký, myslím, že snad stolečky, židličky, hele, všeho toho tam bude hodně, jsem na to hodně zvědavej. Ale je možné, že tam třeba ani tyhle ty židličky třeba nebudou. Hele, jsem fakt zvědavý, já jsem právě na to koukal, že ten Juliv to nabízí za 500, takže tím to rovnou koupit, ale shop. Juliv, tady deco bench za, jo, tady za 500, za 5000 se dokonce tady nabízí. Takže už mám ten stoleček, Maki. Super. Kam ho položíme?
Já bych ho položila asi někam... Dovnitř? No, možná jo. Ale kam? Nevím, to už je na tobě. Počkej, tak já ho dám třeba sem. Tak, super, máme ho tady. Tak jo, Paky, Maky, pojď za mnou. Klidně sami portní. Jo, jo. Má taky jednodušší. Právě na to kliknem. A, okej. Okay. Wow. Wow, wow, wow. Vypadá to tady docela zajímavé. Čím je zase ta potvora ryba. Ale spíš to jsou jakože takový dekorativní věci. Jo, jo, mám tady nějaký židličky. Jenom teda nevím, jak se to teda vůbec kraftí. Klej potřebujeme na to. Klej máš vězírku, ale máš tam tu hroznou rybu zase. Jaj. Tam zase útočí. No to bude zajímavý. Ale tady třeba koukám, že máme dokonce i plyšáky. Jo? Aha. Plyšáky. Parfum? Jako parfémy? Je to možný. To nějaký vty. Ještě tady máš dokonce panenky. A to jsou ty postýlky, Maky. Co? Postýlky, jo. Ty lepší postýlky 3D. O, oh, super. Single bed red, ale stojí to. No. 6 kleje. No. Red cost 3, green cost 2, blue cost 1. Ale teda vůbec to ani nevím, jak se to do toho dává. Počkej, tak já ti klej seženu, ale... Potřebujeme drop resources here. Jasně, klej. Máme sem naházet klej. Dobře. Tady se dokonce potom můžeme pro koukávat, tak na tím ti patron dol, jasně, red, blue, chair, taky hezký ty židličky, jako i toho tady opravdu hodně, ty kráso, wow, celý gauče. To fakt? Jo, a dokonce třeba i Nintendo televizi tady máš. Tak to zase už ne. Nechceš televizi? Ne. Tak lidi, právě jsem na to přišel, jak se to asi tak nějak jakože dělá. Potřebujeme barvičky z kytiček. Takže takový ty klasický normální barvy Maky, ty normální kytky, víš jaký myslím? No. Tak všechny různý ber, ty červený a žlutý, tak ty ber. No má všechny nič, popy, tyhle ty dandeliony, to všechno ber. Potřebujeme z nich sebrat co nejvíc barev, aby jsme takový ty, tohleto myslím, hele. No to je zrovna prostě žlutý. Klasickou barvu, no mě no, to no, jasný. No. Tohleto potřebujem. A potom to spojíme s pískem a hlínou a vytvoří se nám z toho čtyři ty... Takže budeš chtít ještě ten písek? Jo, písek určitě budeme potřebovat. Máme nějaký? Myslím si, že ne. Tak já mám lopatu, tak já bych šel něco nahrabat. Tak utíkej. Já se taky kouknu, tady máme ty vody hrozně moc, takže určitě tam nějaký písek u tohohle bude, to aspoň doufám. Tady máme, hele, no. Počkej, jo, pod vodou tady písku je hromadu. Takže jdu nějaký nahrabat. Uděláme si z toho teda nějaký teda ty barvičky a právě z těch barviček už můžeme právě kraftit různé věci. Takhle se teda tady vytváří ten nějaký klej, nevím teda proč se to vytváří takhle, ale... Mám 6 barev. Jo, takhle by to teda mělo nějak jako fungovat. Takže tady vezmu hezký písek, zatím asi na začátek ho vezmeme jakoby málo, uvidíme kolik toho přesně budeme potřebovat. Nevím, jak se teda dělá ten klasický klej tady u toho, protože my se tam smaky chtěli dávat teda jako normální, ale nevím. Máš nějakou barvičku? No, mám jich hodně. Tak mi je pojď tak hodit, já se vezmu ještě dole tu hlínu. A kde seš? Dole. Teď jdu nahoru. Dobře, už tam běžím. Tak, už jsem tady. Tak, jdeme to vycraftit. Hlínu, písek. Já tě nahážu, jo? Jo. Takhle by se to tam mělo dát a ono to teď nefunguje. Děláte si ze mě legraci? Ne. Lidi, takhle já to tady koukám, takhle by se to mělo kraftit a ještě mi řekněte ty krásy, že to budeme všechno muset kupovat. Nevím. Já toho Julifa zabiju. Ty barvy chceš schovat? Radši jo, vem si je. Dobře. Já toho Julifa zabiju, lidi. Můžu v Česce. Time set 5000. Pojď sem. Pojď, že to má u sebe. On to má u sebe. Ježiš, já jsem kripl. To nevadí. On to má vážně u sebe všechno. To ale nevadí. Je to dobrý. Má to po 10 coinech. Jo. To je dobrý. Tak počkej, tak kolik toho vezmeme? Vezmeme červený barvičky. Vůbec nevím kolik, jestli se mi to vůbec vejde do inventáře, nevejde se mi to do inventáře, ale až toho to vyhodím, tak se mi to bude vejít, takže super. Tak, Julife. Co mi teda dáš? Červený barvy vezmeme.
nevím, naklikám to tady hromadu, ať toho máme hodně, máme fakt peněz dost teďko, což je super. Dobře. Modrou vezmeme a ještě koupíme zelenou. Tak, poslední. Všechny to po 10, takže díky bohu za to. Tak, a ještě stačí. Tak, kolik toho máme, by mě překvapilo. 43, 35 a 38, dobře. Jdeme to tam teda strčit. Tak. A uvidíme, co si budeme... Tak pak jde vědět. Jo, uvidíme, co si budeme teda moc vykraftit. Ale šup. To jsem tam, to mám to nějak málo. Jo, máme kapacitu 2000. Aha. No. Dobře. A kolik potřebuješ? Cože? Kolik potřebuješ? Uvidíme právě. Myslím, a... Myslím, že toho máš, to máš málo. Maky? No. My můžeme teďko všechno, protože ono to potřebuje fakt málo. Dobře. Tak pojď sem. Už běžím. Pojď, jdeme kraftit. Napravím na to, klikni a jdem, pojď si vybrat, co bys chtěla vzít. Dobře. Ty krása, ok. Máme tady, můžeme mít piano, nechceš piano? Ani ne. A proč nechceš piano? Nevím, kam bych ho dala. To je pravda, no. Tak velký barák jsem nedělala. Chyba. No, ukaž. Tak. Rubikovou kostku chci. Já tady pro tebe něco mám. Co? Žehlící prkno. Jsi blbej. Hele, doghouse small a big. To bysme mohli je, možná. Pro ptáčky. Jo, a máte tady dokonce třeba i na Halloween dekorace. Já chci pro ptáčky. Tak ho kup. Je to je takhle jednoduchý, jo. Máš to? No, mám to. Počkej, ukáž, jak to bude vypadat. Kam to dáš? Nevím, dáš to někam... Na stranu. No. Daj ho na ten náš, no. Vidíš to? Jo! To je blbý. Jako, nevím, jestli třeba, jak si koupíme třeba tu postýlku, nebo jestli si koupíme židličku, jestli s tím budeme moct jako nějak extra operovat. Pojď, vybereme si tu postýlku. Tady dám bed no, a single, nedáme si tu, počkej, ty jsi si koupila už? Co? Co jsi koupila teďko? Jo, ještě pro pejska, aha. Já jim chci, že bychom si dali společnou postel. Já myslím, že tady byla nějaká manželská, ne? Společnou postel? Nechceš? Ne. Hej. Jo, tady fakt, že je velká. Jakoby jakou si uděláme? Modrou, nevím, červenou? Já tu psí boudu. Nějak před barák. Jakou barvu maky? To je blbý. Červenou nebo modrou? Modrou. No tak dobře. Takže vezmeme tyhle ty dvě části, takže tuhletu a tuhletu. Tady máš i ty hroby, náhrobky jakoby. To je pro tebe, až umřeš. I safe tady máš. Safe? A safe by nebyl sebe špatný. Šicí stroj. Je tady i stromeček na Vánoce. Je. Yeah. Hej lidi, fakt tady máte takových kravin, to je fakt super. Kam si dáme tu postel? Nejdřív já si dám tady pryč tyhle ty dvě postele. Dobře. A místo toho bysme to dali... Třeba. Ne! Dobrý, a dá se to kdykoliv zničit. Jo? Jo, což je super. Super. Takže já to položím takhle a takhle. Hele, máme společnou postel. A funguje to? Funguje to! Pojď, hele! Máme společný postele, to je super. Proč to prostě nedal až dozadu? Mně to nám nešlo, zkus to zničit, hele, zkus to tam dát. Počkej, je to tam, no. Je to tam nejde dát, je to taky divný. Tak to dej na jiný místo, jestli to nejde. Počkej, já ti to hodím. Na, zkus to. Vidíš? Už to funguje v obráceně. A jo. Počkej, já když ti dám. Zkus to tam. Nebo tady to ještě zničím. Počkej! Je! Yeah. Super! Tak je posunutá, to nevadí, ne? Ne, to nevadí. Je ty to dokonce můžeš i otáčet. A teďka mi tam zase nefunguje ten stolek. No, mě taky ne. To je divný. Tak si s tím pohraj. Dobře. Tak já se jdu kouknout, co bychom si mohli koupit dál. Chceš televizi? Televizi? No. No tak jo. A nebo hvězdářský dalekohled. Hvězdářský dalekohled. Chceš, jo? Mm. Teleskop, klasy, nebo teleskop? Tak to bude mít dál, no. Dobře. Chceš teleskop, klasy, nebo teleskop? To asi na tobě. No, asi tenhle ten vypadá takový ten jako normální víc.
Když to spíš bude jak daleko, kdybychom chtěli někoho špehovat. Jenom problém, že já to musím dát takhle, pokud chceme někoho špehovat. Tady nikoho nemáš. Čekej. Hele, chceš špehovat? Ale jde to, to nefunguje, to je taková dekorace. To nevadí. Škoda. Tak, co tam máme dál? Co si vybereme ještě? Máme tady nějaký lodičky? Tady i lava lamp. Aha, a to by muselo být špatný, jestli bude animovaná. Nevím. Tak ji chceš tam dát? Výkup? Lava lampu. Tady den, pískovej hrad. Hrad z písku. Hej, Vendo. Fakt to funguje? Ne, běž dolů. Jsi dole, aha, sorry. Ty jsi taková ta stará babička na zápraží, viď? Jo. Tak kde máš to štíčko? Cože? A co ta Rubikovka? Ježišmara R2-D2 ze Star Wars. Hmm. Strašáka! Kupuji si strašáka! Tak ho tam dej. Má strašák! Ale kouk! A to je to zvěsivej. Otoď se, Maki. Tady můžeš dělat i kuchyňskou linku. Jaj! Do takových dobrých dekoračních věcí, to je fakt super. To by tím pádem chcem se zvětšovat ale barák. Problém je teda to, že bych musel ve prostřed třeba někde udělat děuru. Ha, tak já udělám děuru tady v tom, jo? Mhm. To nevadí. Tak. A... Nemáš i nemoč... Je, sedačky. Lůžko nemocniční? Jo, ty tam jsou taky. Ježiš. Tak. Možná to nejde na to položit. Má kýmo to nejde položit. To nevadí. Já budu mít já na léto. Co máš na léto? Počkej. Tak. Ještě nevím, kam to dám. Se napiju. Máme strašáka, lidi. Pokaž to. Kde seš? Venku. Ježišmarja. Dole máš na léto, jo? Jo. Nejsi slunečník? Nemají slunečníky? Nevím. Našel ta... jsem tam zatím jenom tohle. Nejde pro toho psa nějaký malý. To jsem koupila ten malej. Ach bože, ale tak takových kravin lidi, to je fakt suprový. To je fakt suprový, že si můžete vydekorovat úplně totálně barák a jako Maki na to, že jsme si tady udělali tuhle tu věc, furt jsme si ještě ten barák nevydekorovali. To vůbec nevadí. Myslím si, že i v budoucnu budeme ještě nějak, určitě nějak dekorovat. Jo, můžem. To určitě budem. Ty dokonce guilty na té pro tebe Maki. Ten máš dokonce i záchod. Tak ten chci. Ten máš dokonce i bubny. Tak počkej, to je let. Kam dáme záchod, Maki? Ne, kdo chceš. A dáme si tenhle, ten. Kam dáme záchod? Kam dáme naší mísu? No sem ne. A proč ne? Vedle postele, co ty na to? Co? Ne? Ne. A kam dáme mísu? Udělej si něco ve sklepě. Dobře, počkej, lidi, mám nápad. Jestli to bude fungovat, nebo nefungovat, jestli to opravdu bude takhle dobrý. Počkej, jo, ještě tady místečko na to. Ještě vezmu ten hajzl papír, co tam byl. Ježiši. Počkej, toilet. Tady máme toilet paper. Paráda. Už ho tam dostrčit. Ježiši Kriste. Ne. Maki, pojď sem. Pojď dolů. To zrovna je její výraz. Líbím se ti na záchodě. Ne! Nezavíjej! To je hrozný. To je hrozný. Maki na mě tady chce zavřít na záchodě. Mačky, ne, nech toho, Maki. Tak nemáš stát? No, ale... Děláš si malý ten. Malý záchod. Malý strop. To já nemůžu. Musíme to tady potom nějak hezky vyšperkovat, tak dáme jo, si tam jo. Kvarc a budeme mít krásně vyšperkovaný záchod. Tak. Ano. No, lidi, já myslím, že by to pro dnešní video asi stačilo. Máme DecoCraft, teda máme teda konečně další věc. Počkej, Maki, tady dokonce je zástupní prsten. Ježiši, fuj. Jak se je otočila hned prostě, co? Ach bože můj, lidi, tohoto bude tím mám všechno z tohoto videjka, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, zase někdy něco jiného, třeba už konečně u té botaniky třeba, to bychom mohli udělat, to bude na hodně dlouho, a jo, někdy příště se budeme dělat nějaký další věc, další šílenosti. Tak jo, mějte se a zatím, čus! Čus.